Krásné čtvrteční dopoledne od mikrofonu radiožernálu Sport vám přeji já, Vávra Hradilek a samozřejmě také můj dnešní host, kterým je tentokrát dvojnásobný mistr světa v rychlostní kánoistice a český olympionik Martin Fuxa. Martine, díky, že jsi udělal čas a že jsi dorazil. Děkuji za pozvání, ahoj. Tak ty jsi měl velmi náročnou sezonu, zejména ten závěr vlastně v olympiáda a mistrovství světa v jednom roce, to se úplně často nestává, respektive nevím, jestli se to vůbec někdy v kanoistice stalo. Um, tak jaký jsou pocity z toho a jestli jsi, jsi už pořádně odpočinul? No já si myslím, že to bylo teda úplně poprvé, kdy byla olympiáda a mistrovství světa v jednom roce, takže takový unikát, Škoda, že se nepovedla medaile jak z Olympiády, tak z Mistrovství světa. Já myslím, to... že to určitě probereme, ale <laughs> to si myslím, že by jen tak nikdo neměl. Ale tím, že vlastně Olympiáda nebyl poslední závod, ze kterým samozřejmě jsem nebyl jako úplně spokojený, protože jsem si nepověsil tu medaili na krk, tak jsem byl rád, že jsem mohl mít ještě v úvozovkách takovou opravku toho a ta se celkem povedla, takže vlastně. V konečném důsledku jsem s tou sezónou spokojený a jsem rád, že jsem si mohl přivést ty dvě medaile a teďka už odpočívám. A jak odpočíváš? No tak my, jelikož mistrovství to bylo v Dánsku, v Kodani, a my většinou takhle v těch velkých metropolích ty naše závodní kanály nemáme, takže jsem to samozřejmě využil. Tím, že to byly poslední závod sezóny, tak jsem tam vlastně ještě s kámošem, který se tam na mě přijeli podívat, pár dní zůstal, takže jsme procestovali trošku kodaň, nějaký jídlo, nějaký koupání, nějaká architektura a takhle. No a pak jsem byl asi den doma a s manželkou jsme vyrazili do Barcelony, kde, jsem, kde jsme teda nachodili spousty kilometrů, protože jako Anička to, to umí jako skvěle všechno naplánovat, takže my jsme tam snad stihli úplně všechno. Takže to bylo parádní. No a teďka plánujeme nějakou, já nevím, letní dovolenou, takovou spíš jako fakt odpočívací plážou až někdy na listopad, no. Protože Anička samozřejmě chodí do práce a tam je to trošku horší s těma dovolenýma, bohužel. Tak o mimo sezónních aktivitách si nám toho řekl poměrně dost a e, vlastně máš pocit třeba tady na závěr té sezóny nebo po konci té sezóny e, takový pocit viny, že, ne, že netrénuješ, no opravdu je to tak, že fakt jako si potřebuješ odpočinout po té sezóně anebo, nebo už pak nevím, jako tě svrbějí prsty od hmm. a potřebuješ se vrátit do tréninku. Asi víš, o čem mluvíš, z nějaký vlastní zkušenosti. Já přesně, když jako celý rok trénuju, mám ty závody, tak si říkám, ty, abych si odpočinul, prostě týden bych vypadal a jel někam třeba na dovču nebo něco takového. Ale přesně, když tady to přijde, tak já to dám týden, možná 14 dní. Pak už jako se tak válím doma a říkám si, že jsem takový jako zbytečný, že vlastně vůbec nic tomu světu nepřináším, že už bych jako měl se asi vrátit zpátky do toho tréninku, i když samozřejmě vím, že ten odpočinek je hrozně důležitý. Já vlastně trénuji jako už spousty let, si myslím, a myslím si, že někdy trénuji až moc, že ten odpočinek mi by jako přišel vhod, ale přesně jak říkáš, že po té sezóně člověk jako, je to takový nucený odpočívání, ale po těch 14 dnech přesně už je svrbě ty prsty a už chceš jít jako něco sportovat a není to jako zase úplně nejjednodušší se tomu vrátit, takže nechceš ani takový volno, ale vždycky tady po tom olympijském cyklu si myslím, že to chce a plánuju prostě nějaký další volno s nějakým individuálním tréninkem. Martinem, my jsme zmiňovali, že už v rámci svého posezeního volna tě trochu svrbí prsty a chceš, jako, chceš se vrátit k tomu sportu. Není to, říká se tomu asi závislost, um, Asi <laughs> už, už si zmínil, že to možná je trošku špatně, uh, řešíš tohle s nikým ještě, nebo se, svým, se svými trenéry, je to, nebo je to tvůj pocit? No já si myslím, že je to tak všeobecně známý, že prostě po té sezóně si člověk na pár dnů, týdnů i možná klidně jako přes měsíc jako dát si nějaký... Já znám jako... právě sportovce, který odpočívají třeba dva měsíce, že jo? Takže proto mě to jako... No já musím říct, že nikdy asi dva měsíce v kuse jsem teda neodpočíval. Já jsem si vždycky jako úplně bez sportu dal měsíc a půl a to už bylo jako fakt docela dlouhý. Vlastně největší takový výpadek jsem měl vlastně po olympiádě v Riu, kdy jsem vlastně... Měl tu možnost jít do vojenského přijímače, kde jsem teda strávil tři měsíce a vlastně byl jsem ve Vyškově od pondělí do čtvrtka a ve čtvrtek jsem se vrátil a vlastně pondělí až neděle jsem trénoval, takže to bylo takový jako můj největší výpadek s tím, že jsem trénoval jenom třikrát týdně, což pro mě jako bylo úplně nepředstavitelný. A pak ta sezona 2017 vlastně byla úplně skvělá. Možná asi nejlepší, kterou jsem kdy jako zažil z toho minimálně pocitu, jak jsem se cítil. Já jsem si připadal jako strašně odpočatej, ready na každý závod, ready na každý trénink, strašně jsem se na to těšil a proto vlastně, když takhle odpočívám po té sezóně, tak ani z toho nemám strach, protože si myslím, že si navodím právě tady ten pocit z toho roku 2017. Ty jsi zmínil uh, přímač, vlastně uh, jezdíš tam pravidelně každý rok, uh, je to v rámci vlastně Tvého členství, že? V dukle. V dukle. Mm -hmm. Co to je? Popiš to trošku posluchačům, jak to probíhá. Mm -hmm. Tak vlastně Dukla Praha, který působím, je vlastně armádní sportovní klub a u nás tam jde vlastně člověk do toho vojenského zorměnu. Musí získat medaily v olympijské disciplíně, buď to na mistrovství světa, nebo asi být účastník Olympiády, já nevím přesně, jaký je to kritérium, ale mě to teda nabídli za tu medaily na mistrovství světa. Samozřejmě před olympiádou v Rio, před olympiádou, pardon, před olympiádou jsem to nechtěl absolvovat, takže jsem si to nechal až po té olympiádě a vlastně jsem musel splnit teda ty tři měsíce, kdy jsem od pondělí nebo od neděle od večera byl do čtvrtka ve Vyškově, kde probíhal nějaký základní vojenský výcvik se všema těma ostatníma lidma, kteří se chtějí stát jako profesionálníma vojákama. Tak to nebylo, nebo byl to hodně velký výstup z mojí komfortní zóny a úplně jako upřímně moc jsem si to neužíval některé ty části, ale potom, když jsem to splnil, samozřejmě jsem byl za to hrozně rád. No a teďka vlastně už je to taková pohodička, kdy každý rok právě máme nějaký takhle dva dny, dva, tři dny nějakého toho cvičení, většinou v tom Vyškově, kdy je to takový jako zpestřený program pro ty sportovce Dukly a vlastně už to není tak jako náročně jako ty tři měsíce a jsem rád, že si můžu jako zažít něco nového. Jaký to pro tebe je vlastně, nebo i vlastně jaký si myslíš, že to je pro ty vojáky, když tam jsou s těma sportovcema, který tam jsou jako jenom tak hmm. nějak, že nemají ten cíl. Um, Rozumím fungovat v té armádě, ale to jak, jaký to je? No, vlastně v tom základním přijímači, tam si jsme, tam si jsme jako všichni rovní. Tam vlastně vůbec nebylo jako nic, že já jsem sportovec a všichni ostatní tam chtějí být jako profesionální vojáci. Samozřejmě některý ty jako instruktoři jako věděli, že tam jsem já jako sportovec, ale mě i samotnému by bylo blbý, kdybych tam měl nějaký privilegia nebo něco takového. Víš, že já jsem se snažil moc nevyčnívat a naopak jako nebejt nějak jako nejhorší, chtěl jsem být takový jako průměr, hezky si s tím projít a všechno v pohodě a myslím si, že to se mi i povedlo a potom, když to jako člověk dodělá ten přijímač, tak jsem se jako nikdy nebavil jako s nějakým vojákem profesionálním, jak jako vlastně bere sportovce, no, protože přece jenom my jako úplně nechodíme moc často v tom zeleném, my vlastně chodíme jenom na nějaký jako vyhlášení, jako je například alemární sportovec roku, tak tam chodíme jako v uniformě, jinak moc se jako úplně vojáci neprezentujeme jako oni. Je to důležitý být uh... Dukle, nebo oni jsou i další rezortní centra, hmm. ale asi pro ten profesionální sport není jiná cesta. Ur, přesně říká, jsou i jiní rezorty, ale tím, že vlastně jako děda i taťka působili v Dukle, tak pro mě jako pro malého kluka to byl sen jako být ve stejném oddíle jako taťka s dědou, takže pro mě to byla úplně jasná volba, jak se říká. No a být tak ještě ten profesionální voják, to mi přijde taková prestiž, že člověk, když je v dukle a dostane tu nabídku stát se tím vojákem, tak by do toho určitě, určitě měl jít. My už jsme zmínili, že není zvykem mít Olympiádu a mistrovství světa v jednom roce a poměrně blízkou sebe. Jak jsi se zvládnul jako po té Olympiádě opravdu naladit na to mistrovství světa? To už to trošku zmiňoval, ale tak ta sportovní příprava asi musela hodně podléhat tomu, jak je to blízko k sobě a mentální taky. Mm -hmm. Tak co se budeme povídat, Olympiáda byl určitě největší highlight letošního roku a já jsem tam chtěl strašně moc uspět. Samozřejmě ten výsledek jako nebyl úplně to, co bych chtěl, protože si myslím, že jsem v tomhle ohledu na sebe přísnej a vím vlastně, co můžu dokázat. Co se týče výkonu, tak to jsem vlastně spokojený byl, protože jsem jako předved asi to největší maximum, na který jsem jako v tu chvíli měl, takže to bylo v pohodě. No a to, že bylo vlastně to mistrovství světa, tak já už jsem nikde neřekl, řekl, že bych tam určitě se chtěl do toho účastnit, protože si myslím, že mistrovství světa se neodmítá a mě ten sport v první řadě hrozně baví, takže čím víc jako závodím, tím víc mě to baví a když získávám ty medaile, tak tím víc mě to nakopává a motivuje k další práci. Takže pro mě to bylo jako další droga, kterou si prostě do sebe musím dát, takže pro mě bylo úplně jasný, že do kodaně musím. A i když samozřejmě, nevím, pár minut, pár hodin jsem si po té olympiádě říkal, jako jestli bych se na to už neměl jako vyprnout a odpočinout si. Na tak tu ne... sezónu. Na tu sezonu, ne, přesně ne, tak. Celkově. Ne, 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 to vůbec ne. Tak hnedka vlastně po příletu, po příledu z Japonska jsem hned odpoledne byl na vodě, takže jsem měl úplně jasno, že prostě makám na mistrovství světa a chci si jako zlepšit chuť. Mně třeba jde o to, jestli vlastně samozřejmě ten úspěch na mistrovství světa byl. Dvě stříbrné medaile. Jestli třeba si do toho závodu nešel tak trochu jako už s lehčí hlavou, protože si věděl, že olympiáda dopadla tak, jak dopadla, tak jestli jestli tam byl nějaký takovýhle pocit, nechci říct podcenění nebo té přípravy, nebo takového mm -hmm. takový jako, takovýho doklouzání už do, do konce toho se, té sezóny. Je to přesně asi, jak říkáš, že vlastně po olympiádě nebo jsem řekl trenérům, jsem se i dohodl, že vlastně se na to budu připravovat úplně sám. I z toho důvodu, prostě, abych už to tak nehrotil a zkusil prostě jinou taktiku toho, byl tak jako víc free, samozřejmě furt makal na 100%, ale úplně tak tu kanoistiku neřešil, protože i to si myslím, že může být jako můj trošku problém, že já prostě tu kanalistiku fakt hrotím 24-7, furt nad tím přemýšlím, furt jsem bublině a nějaký takovýhle únik mi, by mi samozřejmě třeba mohl pomoct, takže jsem se jako snažil makat, ale jít na to trošku jiným stylem a i na ty závody jsem měl takovou přesně, říká, čistší, čistší hlavu a myslím si, že to dopadlo dobře, samozřejmě pak když se vrátím, nebo když přiblížím ty závody, které tam byly v té korani, tak já jsem měl hodně blízko k tomu vyhrát tu olympijskou tady ten kilometr a já jsem ale strašně vytuh ke konci a vlastně až v posledních metrech mě předal Němec a musím říct, že jsem to měl jako dlouho v hlavě, celou noc, furt se mi to jako rozleželo a pak jako měla přijít další den ta pětistovka, která je prostě moje disciplína, vyhrál jsem na ní dva tituly mistra světa a já jsem vlastně hlavou už byl v cíli, už jsem byl hlavou mistr světa a nebyl jsem vůbec přítomnej v tom čase, takže ten závod mě se jako Extrémně nepoved, vůbec jsem se nedostal do toho svého tempa a pro mě to bylo fakt až jako druhý místo. I když samozřejmě člověk si může říct: medaile na medal, no místo že to je super, tak já v tu chvíli určitě chtěl vyhrát zlato. A to, že se to nepovedlo první den a bylo to blízko, tak to pak ovlivnilo i ten druhý den, bohužel. Já se musím přiznat, že uh, vaše závody tolik nesleduju. Uh, musel jsem si pustit tu tvoji jízdu, uh, zejména ten tvůj závěr z toho kilometru. Uh -huh. uh, yeah. Jaký to je tohle? Stop? Já si to nedůvod představit. Já závodím 90 vteřin, jo, děláme hmm. prakticky, ste ne, prakticky stejný spor ale stejný odvětví. Uh, jaký ty pocity? Co prožíváš? Co zažíváš? No, co zažívám? Tak, co se týče toho finiše, tak my ten závod jsme jeli tam, myslím, kolem 3 minut 50 vteřin a vím, že posledních 100 metrů, já už jsem se jenom soustředil, abych udržel to pádlo a vůbec jsem jako doklouzal do cíle. A vím, že já jsem nastupoval na ten finish, předjížděl jsem Moldavce, který jela vedle mě a věděl jsem, že vedu. A říkal jsem si celou dobu v hlavě, jenom ty, mistr světa, mistr světa, pojď, pojď, pojď. A byl jsem tak strašně tuhý a viděl jsem, jak ta německá loď se tam přibližuje, což jsem ještě stuhnul ještě víc, takže jsem se držel, jenom snažil, ať, se, ať to pádlo nepustím z vody, teda z vody, z ruky. No a pak jsem vlastně tu loď jako ani jsem nekopnul do cíle, protože jsem si tak jako lehnul a úplným vyčerpáním jsem tam spadnul. No a to pak byla taky ještě dohra, že vlastně jsou nějaké jako pravidla, že když ty protneš tu cílovou pásku, tak ještě musíš být tím tělem v té lodi. No a já jsem to měl asi fakt, nevím, o pár centimetrů na tom videu, že bře, bře, když jsem pak vystoupil, tak všichni říkali, že to možná jako bude diskvalifikace, že jsem tam nebyl, A naštěstí to jako dopadlo dobře. A ještě jedna perlička k tomu, když jsme pak byli na afterparty, tak jsem tam potkal nějakýho týpka, který mi tam říkal, že on byl rozočí a rozhodoval o tom, jestli jako mě disknou nebo ne takže jsem mu tam děkoval, že nediskli, ale nevím, co to bylo opravdu. Ty. Jak dlouho to trvalo ten protest, nebo, nebo, to, to zkoumání? No tak minimálně to trvalo tu dlouhou, dlouhou dobu, kdy já jsem se tam topil, byl jsem úplně hotový, chytil jsem se lodě a měl jsem jí jako bojku a trvalo mi, nebo trvalo podle mě věčnost, než ke mně přijeli jako ty záchranáři na tom člunu, to bylo strašné. Ale vím, že jsem si celou dobu říkal, že super studená voda, tak já aspoň regeneruju na ten zejtřejší závod. No a když jsem vlastně vystoupil z lodi, tak já jsem ještě chvíli jako tam jenom seděl a počíval, nechtěl jsem mít na rozhovor. No a když jsem pak šel na ten rozhovor, tak mi vlastně o tom říkali, ale já jsem, jako když jsem se v té vodě, vůbec nepomyslel na to, že bych měl být diskvalifikovaný. Martine, mě zaujala jedna věc, respektive. Teďko na mistrovství se ta si jel dvě disciplíny. Kolik tam je času mezi těma disciplínama? Naštěstí to bylo asi 24 hodin, takže v Dobře, 24 hodin. Já, mně se hrozně často stává, že, že, si všechny ty závody, ať už jsou podařený nebo nepodařený, tak si opravdu jako v té hlavě držím poměrně dlouho možná teď už to nedělám tolik, jak jsem to dřív dělal, ovlivňuje tě tohle, z toho, že si třeba lehneš do, do postele a fakt nad tím přemýšlíš, co by, kdyby třeba No, já jsem to říkal i myslím trošku i v tom minulém vstupu, že vlastně my jsme jeli tu první tráť, to bylo v sobotu, v finále kilometr, kilometru. Samozřejmě čtvrtek, pátek jsou nějaký rozdížky, semifinále, člověk se musí než do toho finále probojovat. No a já jako si, na tom kilometru jsem měl fakt, já jsem ještě nikdy kilometr na mistrovství světa nevyhrál. A už jsem byl šestkrát druhý, takže jsem hrozně chtěl to prostě prolomit. A tady to bylo, si myslím, opravdu blízko. Stejně jako nějaký ty roky předtím. A tady to přesně, jak říkáš, jsem si dnes hodně, hodně dlouhou dobu a myslím si, že právě i do toho druhého dne, že jsem z toho byl tak smutný, že mi to ovlivnilo i ten další závod. Já narážím na to, protože mě zajímá, jestli s tím třeba plánuješ něco dělat. jako jestli to, Protože očividně to opravdu ten problém je, protože ty disciplíny kombinuješ. Mm -hmm. Tak jestli třeba, já nevím, jestli plánuješ se v tom nějak posouvat s mentálním coachingem nebo něco, něčím podobným? Já jsem samozřejmě i něco taky jako zkoušel a s nějakýma mentálníma coachema jsem byl v kontaktu, dostal jsem samozřejmě nějaký rady, nějaký cvičení, který prostě dělám v rámci, v rámci jako svého individuálního rozvoje, ale furt jako prostě, jakmile necítím tam nějakou tu pohodu v něčem, tak většinou od toho hodu dál, jo. Takže já si jako z toho vezmu určitý věci, snažím se to prostě individuálně zlepšovat a to je asi tak jako všechno, co tomu dám, protože furt mám jako v hlavě, že nejdůležitější je prostě ten trénink, ta, ta fyzička a nechci říct jako, že hlava je až na poslední místě, to vůbec ne, protože psychika je možná i na tom prvním místě, ale chci si k tomu jako při, Přispět jako tak sám. Já si myslím, že člověk jak stárne, tak ta hlava se mu mění a ty názory se mu mění, takže, takže si myslím, že tady to všechno jako, když pak jako sečtu, že prostě jednou to třeba může být. Věřme, že to vyjde na té olympiádě, protože ty vlastně jsi byl v Riu velkým favoritem mm. v Tokiu. Promiň, že se tě na to ptám, ale, ale myslím, že už jsi zvyklej. Tak mě to k té hlavě trochu sedí, jako, jo, mm. protože přijde ta olympiáda, anebo teď můžeš klidně oponovat tím, že opravdu uh, rychlostní kánoisty z celého světa se prostě na tu olympiádu ty čtyři roky opravdu připravují. Mm. Uh, ta konkurence tam je obrovská uh, ty závody jsou neskutečně vyrovnaný. Mm. Tak... Uh, budeš se na, na paříž připravovat tak, jak se připravuješ do posud, nebo plánuješ třeba nějaký změny v tréninku? Je to přesně, jak říkáš, samozřejmě i já sám vnímám, nebo já sám sobě jsem jako kritická osoba, takže samozřejmě chci ty svoje, jako i... Slabší stránky, jako trošku posílit. Tak i proto jsem prostě před Tokiem jako vyhledal nějakou tu pomoc těch mentálních koučů, i když si myslím, že to třeba bylo možná pozdě. Měl jsem s tím začít jako hnedka po Riu, protože jako pár měsíců do Olympiády si nemyslím, že můžeme jako vykouzet nějaké velké věci. Tak teď a máš tři roky, tak. Je to tak, no. A co se týče té tý Olympiády, jako nabízí se ta, ta věc, že to asi jako musí být v hlavě, musí být psychický. Ale i ta druhá věc, že prostě my makáme úplně všichni a tam ty rozdíly jako si myslím, že jsou, jsou, jako tak malý, že prostě i na olympiádě jako může získat medaily někdo, který jako není úplně jako favorit. A když to jako řeknu blbě, olympijská medaile je jediný, co mi chybí. Já samozřejmě, dokovať to, půjdu, budu, dokovať to půjde, tak budu dělat všechno pro to, abych ji získal. Na druhou stranu, než, bych si chtěl jako tím uchlácholit nebo něco takového. Jsem rád, že můžu získávat jako medaile kontinuálně jako několik let. Víš, že až třeba jednou skončím, tak si jako řeknou, že on získával jako medaile několik let. A to si myslím, že je pro mě jako malinko jako důležitější, než mít tu jako jednu úplně jako božskou medaili. Ale tím, nechci říct, že bych ji nechtěl, já bych ji chtěl úplně extrémně, ale třeba nevyměnil bych jednu olympijskou medaili za všechny ty světové a evropský, který mám. Tak je, pravda, že ty medaile máš z těch velkých závodů a ty nejcennější a mistrovství se ta je vždycky kvalitní konkurence. Mimochodem, v rychlostní kánice, ty nemáte takový pravidlo jako my, takže na olympijském závodě je největší konkurence, je to tak? Rozhodně. Jo. Tak Jestli opravdu je to o té honbě za tou slávou, protože ten olympijský závod tak je, nebo je pro tebe prostě opravdu fakt důležitý to, že vyhráváš kontinuálně, jak říkáš? No ještě nutný říct, že teďka v Tokiu vlastně dokonce bylo úplně poprvé, že mohli startovat dvě lodi zastát, takže to bylo jako extrémně ještě náročnější, plus nám tam přidali ještě jednu jízdu navíc, což bylo finále což bylo ještě jako těžší a my vlastně, teď jsem říkal, že na mistrovství světa jsem měl čas na odpočinek 24 hodin, na olympiádě jsem měl semifinále a dvě hodiny na to finále. Hmm. Vím, že každý atlet to má stejný, mohl jsem se na to připravit, ale prostě každý atlet to má trošku jinak a už tady to jako byl jako docela náročný, takže z tohohle pohledu byla letošní olympiáda fakt extrémně náročná, No a teď mi úplně vypadla ta myšlenka, na co jsi se ptal. Ne, tak mě, abych jenom se ještě zeptal. Jo, já, já vím, můžu to doplnit? No, můžeš. Sorry. <laughs> a jestli ta kontinualita a nebo ta olympijská medaile. Uh, tak je, je, to vrchol prostě sportovní. Jo, vý, jo extrémně. Jo, Rozhodně, tak jako já ji nemám, proto třeba tady to říkám, že jo? ale hmm. já ji jako extrémně, prostě už vodry a toky a všechno, prostě já jsem říkal, já neskočím do té doby, než si ji nepověsím na krk a důležité je, že mě to baví a já budu dělat všechno proto, jako dělám vždycky, abych si tu medaili na krk pověsil, no. Martine, my jsme se bavili o mm, olympiádě v Tokiu, kde jste měli vlastně e, trochu jiný program, než na který jste zvyklí. E, jak to vnímáš? Mně přijde vlastně zvláštní, že je Olympiáda takový vrchol a vy najednou e, tam přijdete a máte úplně jiný program, než, než na který se zvyklí. Měli jste třeba nějaký přípravný závod na to? Neměl od ICF, to. od té Mezinárodní kanistické federace? Já myslím, že někdy v roce 2018 jsme měli na světovém poháru přesně tady to, že jsme měli semifinále a pak dvě hodiny na to finále. A, ale od té doby jako nic a tenkrát jsem to vyhrál, takže vlastně docela dobrý, i když jsem se cítil strašně unaveně, tak jsem si na to vzpomínal i v Tokiu, že to je dobrý, že vlastně jako to dám, že to bude v klidu. No ale je to zvláštní, no ale tak to víš sám, prostě olympiáda je úplně jiný závod a já se cítím líp jako v té své komfortní zóně, kterou znám, to jsou ty svěťáky, Evropa, mistrovství světa, ta olympiáda je prostě mediální a to hrozný očekávání, který jako si myslím, že i hodně jako svazuje lidi, protože někdy si vlastně jako říkám, že ty lidi za tu, za tu dobu, co to dělám, vlastně ode mě nic jiného nečekají než medaile. A, a, vlastně já jen, někdy, když jako dojedu si pro tu medaili, tak jako mám z toho radost, ale není to ta radost, kterou jsem měl třeba ve 20, víš, že a, to, jak to říct, že prostě to je jako povinnost, že já tu medaili získám a jenom si tak oškrtnu jako Jo, tak dobrý, dokázal jsem to. Nebudou o mě jako říkat, že jsem už úplně jako v Pr, že jako na to ještě mám. No, že už to prostě není jak, jako dřív. No. no, a já jsem začal teda tím programem, který stanovuje Mezinárodní kanonistická federace. Vidíš tam někde prostor pro nějakou změnu, jak třeba zatraktivnit některé ty disciplíny, nebo nechci říct atraktivnit, ale jestli protože já vím, že. Vlastně naše obě uh, disciplíny nebo oba sporty jsou v té kategorii těch ohrožených. Mm -hmm. uh, tak nějaký ten pohyb v té federaci vidíš, vnímáš nebo přeješ si něco? Mm. No, takhle, já bych si hlavně přál to aby se to už přestalo měnit ty naše disciplíny. My vlastně do roku 2008 do Pekingu bylo prostě několik olympiád jasně dané disciplíny, což byl kilometr 500 metrů. A od Londýna, Londýn, Rio, Tokio, teď i do Paříže se to zase bude měnit. Už jsem slyšel i nějaký věci, že i do Los Angeles se zase bude měnit. A myslím si, že pro ty atlety je to strašně těžké, když každý čtyři roky se furt mění nějak ty disciplíny. My jsme celkem jako dost fyzicky náročný sport, si myslím. A a Někomu klidně trvá jako minimálně ty čtyři roky, nebo i celý život, než dokáže natrénovat na nějakou tu trať, a pak se mu povede jako nějaký ten závod. Takže minimálně bych chtěla, aby se prostě ustálily tady ty disciplíny, a my jsme mohli jezdit x let, x Olympiát, prostě furt jedno a to samý, aby ty lidi věděli, ta, hlavně ta mládež, aby věděla, na co mají trénovat, protože hlavně ty mladí, mladí jako nevědějí, na co trénovat, když nevědí, co bude v Los Angeles, co bude Melbourne a další olympiáda. To si myslím, že je hrozně těžký a to si, to bych chtěla, aby se jako ICF minimálně uvědomila a pak nějaký věci, do, se kterými jako já nemůžu nic dělat, tak se snažím neřešit a soustředit se hlavně na sebe a na ten svůj sport a na ten trénink. To byla moje další otázka, jestli právě ne, jsou tam věci, se kterými můžeš něco dělat po případě, co to je. Já vím, že já jsem byl v jako členem té sportovní komise jednu dobu. Ten můj pocit byl takový, že oni jako nás chtějí jako prodat, že tam jsme jako ty sportovci, ale, ale veškerý ten hlas, který jsme vytvořili, tak vlastně přišel v ní več. Tak jak je to u vás? Tak já žádnou takovou zkušenost nemám, já nejsem žádný komisi. A... Nemusíš být v komisi, ale můžeš prostě dávat nějakým způsobem prostřednictvím sociální sítí jo, jo, jo. svým jménem, tak jo. v tom sportu seš ikona. Tak jestli, jestli, třeba si řekneš, jo, tak tady to potřebuje prostě pro brát nebo změnit, dát najevo, anebo spíš opravdu se soustředíš na sebe a neděláš v tom e, jiný kroky. Jo, já jsem se jednou tak jako lehce vyjádřil, kdy byla nějaká informace o tom, že i na mistrovství světa chtějí jako zrušit 500 metrů, tak to mě jako docela mrzelo, protože jsem v tu chvíli měl jako jeden titul a doufal jsem, že třeba někdy jako získám nějaký další, tak vím, že jsem jako něco jako na Instagram jako dával, že nějaký safe can you, jsme měli nějaký hashtag a vím, že jako spousta atletů tam jako dávala fotky a tak, ale v konečném důsledku já nevím, jako jestli ty nahoře jako si nad tím jako mávnou rukou, nebo jestli to jako vůbec vidějí, tak aspoň něco takového jsem udělal, ale spíš jako jsem ten člověk, který se soustředí hlavně na sebe, na ten svůj trénink, prostě ty nahoře co vymyslejí, tak se tomu snažím co nejlíp přizpůsobit a ukázat, ukázat jim, že Ať změní cokoliv, tak já se na to prostě dokážu připravit a spíše pro mě důležitější, než takoby takhle hlásat něco online a na internetu, tak prostě jít si za tím cílem jako v tom reálném světě. Martine, uh... Bavili jsme se o, o závodech, o dění v ICF a mě zaujal jeden projekt a to je Supercup, protože je to poměrně nový projekt, který se odehrává jednou ročně je to závod, který je mimo vlastně program, takový ten oficiální trochu. Představ nám to, nebo řekni mi o tom něco. Tak, Supercup vlastně vzniknul v roce 2018, kdy to má být vlastně k propagaci sportu, kdy my závodíme na netradičních místech, kde by měla být velká divácká kulisa. A první rok to teda bylo v Číně a v Rusku na Sibiři, kde to bylo mimochodem teda úplně skvělý, protože si myslím, že tam ty místní lidi asi úplně nebyli zvyklí na nějaký sportovní akce a přišlo tam jako fakt relativně mraky lidí na tu rychlostní kanistiku, tak to bylo skvělý. Pak další rok to bylo zase v Číně na tom samém místě a pak to vlastně v roce 2020 nebylo a bylo to až letos v roce 2021, kdy to bylo v Americe, v Oklahomě. A bylo to ještě skvělý v tom, že vlastně na olympiádě teda taky závodili kanoistky a C1 200 metrů vlastně vyhrála američanka, takže na tu se tam jako taky přišlo podívat jako celkem mraky lidí a my jsme vlastně... Jsi tam byl nebo... Byl jsem tam, byl jsem tam, tam vlastně se závodí i v nějakých jako netradičních disciplínách, takže my jsme tam měli 350 metrů, což jako ta trať mi vyhovuje mm -hmm. a podařilo se mi to vlastně v té oklohovně i vyhrát a zároveň to bylo zvláštní v tom, že vlastně my jsme měli ve tmě, my jsme měli ve tmě. bylo tam nás takový jako umělý osvětlení a možná to znáš, ale člověk když padle ve tmě, tak si přijde, že strašně rychlej tak a. to bylo jako úplně mega a strašně jsem se jako tady to užil ale na druhou stranu, já jsem spíš takový jako ranní ptáče, takže pro mě jako čekat až někdy do půl desátý, když jsem mohl jet svoje finále, tak to nebylo úplně nejjednodušší a hned jsem myslel jako nějaký ty atlety nebo tak, který závodí takhle pozdě hmm. večer nebo na NHL, že když prostě závoděj, nebo mají ten zápas pozdě večer, mi prostě vůbec nešlo usnout. Já jsem si furt promídal ten závod a kdybych měl mít ještě další závod druhý den, tak si to vůbec nedokážu představit, protože bych byl absolutně nevyspalý. A ty o tom uh, sám prostě mluvíš, jako, že, to je uh, fantastický zážitek, tak proč tohle to není jako oficiální? Proč to není se tady pohár takhle? Nebo mistrovství se Těžko říct, no. To z slov to, to... jako přijde, že by to bylo vlastně skvělý. Jo, bylo to jako boží, prostě, že takhle jako jsme úplně jinde, než na těch kanoistických závodech nebo na těch kanoistických závodištích. Oni tam vlastně ještě, co jsem neřekl, pozvou myslím, že top 6 nebo top 12 jako z mistrovství světa, samozřejmě někdo to odmítne, tak tam vezmou někoho jiného. a je to taková uvolnější atmosféra, tím, že to prostě není jako hlavní závod světového poháru nebo něco takového, tak ty lidi to neberou úplně jako tak vážně, takže prostě večer se jako jde i prostě pokecat, je to takový uvolněnější a možná i to je takový jako lepší, no ale za na druhou stranu prostě jsme sportovci profesionální a my se musíme jako soustředit hlavně na ten závod, takže jako ta sranda je skvělá, kamarádství je skvělý, ale myslím si, že je i důležitý ta jako rivalita nějaká. Je tam o vás postaráno i v tom smyslu, že třeba vám zaplatí letenky a, a podobné věci, Všechna. že to není vlastně taková ta manšaftová akce. A, Přesně a to... tak. Je to úplně jiný, všechno to zaštiťuje vlastně ICF a nevím, teďka to bylo v té oklahomě, takže prostě koupili jako letenky v biznisu, máš price money, máš hotel... Takže v tady tom je to úplně jiný, protože... No, už chápu, proč o tom tak mluvíš. No, jasně, no, ale no, to, co jsem teda nechtěl, aby to takhle jako vyznělo, ale teď už se z toho asi nevykroutím, no. Martine, mě by nedalo ještě se nezeptat na rodinu, protože ty, ty tady mluvíš o trenérech, ale vlastně tvým mm -hmm. trenérem je táta, je děda, takže trénuješ s bráchou, uh, tráví s nimi vlastně fakt hodně času. Tak co je kouzlem tohohle úskupení? Kouzlem úskupení našeho Fuxič týmu je asi to, že všichni mi mě, mě výjdou stříst. Protože já si myslím, že jsem v tady tom ohledu docela takový jako sobec. Já potřebuji fakt všechno jako skvěle naplánovaný a vlastně se tak všechno jako točí kolem mě a všichni mi vychází vstříc, za co jako celému týmu jako samozřejmě hrozně děkuju a doufám, že až jednou skončím, že jim to budu nějakým stylem moc jako oplatit. Vím, že to se mnou jako není úplně nejjednodušší, ale doufám, že už si všichni jako uvědomili to, že já prostě chci jenom to nejlepší pro nás, chci jenom, aby jsme byli v tom sportu nejlepší a nikdy bych neudělal nic proto, abych jako někomu uškodil. To určitě ne. Takže i když ze začátku, nebo v pubertě to nebylo úplně nejjednoduší. Ne, Chtěl jsem si dělat jako nějaké věci po svém, a samozřejmě to mi asi všichni jako rodiče jsou v Pubertě nejhorší. Tak teďka, když už jsem jako starší a už jsem se jako uvědomil, že rodiče to s váma jako úplně nejlíp. Máme ten společný cíl, tak si vlastně myslím, že je to úplně skvělý a rozhodně bych neměnil. I když si lezeme někdy na nervy. Tak si od sebe chvíli odpočineme a pak vždycky najdeme tu společnou cestu. Co se stane, když si lezete na nervy? Pěk. Co se stane takový to klasický, že jo, prostě se pohádáš, zařveš na sebe, pošli se jako někam z prostý slova, z bráchu jsme se trošku jako někdy i postrkali, vrazili si nějaký jako facky a škrcení a takové klasické věci. Ostatně uh, můžeme vidět i v dokumentu, že jo? který vlastně o tobě, a ne, nejenom o tobě, ale o, o celém tom hmm. týmu, Fuxič týmu vznikl. Před olympiádou baví tě natáčet takovéhle věci? Ty mega mě to baví. Já si myslím, že kanoistika. To byl asi docela čas, ne, časosběrný, ale točili jste to předpokládám docela dlouho. Jo, docela dlouho. Tím vlastně ještě jak do toho vstoupil ten COVID, tak ještě se to jako odkládalo furt, takže jsme ještě dotáčeli nějaké věci. Hodně věcí jsem měl jako v archivu, jako v mobilu, co jsem natáčel, nějaký různý fotky a tak, takže. Byli s námi vlastně kluci i na soustředění v Portugalsku a bylo to úplně skvělé. A co jsem chtěl říct, tak si myslím, že jako kanoistika nebo rychlostní kanoistika je furt takové jako docela jako zaprděný sport, ví, že každý furt jenom sportuje, ale nedělá žádnou jako věc navíc. Ale tím, že prostě máme tu šanci jako spolupracovat s Red Bullem, tak máme to je špatný, já to chápu, ale <laughs> nevím, jestli to můžu říct. Ta... Tak je všechno. No tak super. Takže když můžeme takhle spolupracovat s Red Bullem, tak je to prostě paráda, že nám takhle pomůže a my můžeme jako vymyslet něco navíc. Že to není jenom o tom sportu, ale můžeme prostě vyfotit něco, můžeme něco natočit a to jsou věci, které mě strašně baví. Takže jsem hrozně rád, že tady to vzniklo a já sám jsem hrozně rád koukal na sportovní dokumenty. Takže jsem zase říkám znova hrozně rád, že to vzniklo o nás a myslím si, že je to fajn, i když jako ty věci, které se tam dějou, jsou ještě jako slabýho odvaru, podle mě. Martine, náš čas bohužel vypršel. <laughs> Já ti přeju do dalších let hodně štěstí, hodně úspěchů, hodně medailí a nebudu ti přát asi ani tu medaili na olympiádě, aby se na mě nenaštval, yes. ale vlastně ti hrozně přeju. Takže díky, že jsi přišel. Děkuju, ať se daří i tobě. Super, to byl Martin Fuxa. Mějte se, nashledanou. A od mikrofonu Radiožurnál Sport se loučí Vavřen Zradilek.